13. místo mávejte Amazonky, Dům dětí a mládeže Most. Amazonky mávejte. 12. místo Život nás baví, Dům dětí mládeže Most, Teďka Linda, mávejte. Do 10. místo se dělí dva týmy, a to Aerobic Klub Sole Today's World a Dancing the Heart Aerobic Dance Domažlice. Mávejte, Tanec v srdci a Život nás baví, mávejte, ať se rozdávají ceny. Na 9. místě skončili Army Girls, Aerobic Volný. Jsou 9, mávejte, to jsme my, no tak mávejte. Tak. Na 8. místě skončil Aerobic Dance Domažlice a Street. Mávejte. Na šťastné 7. Dům dětí mládeže Orlová, Ksena a její bojovnice. Na 6. místě nám tady vypadl název choreografie, ale já si myslím, že se určitě ozvou. Next Aerobic Stylers, mávejte. Tamhle, aha. Tak to byla ta číšitka. Tak, na 5. místě se nám slétli Ježibabi a Dodo. Dodo, mávejte. Kde pak vás máme? Vy jste celý Dodo? Kde máte Ježibabi? Už odletěli, je mi to jasný? Kdy odlítáte vy? Až dostanete ceny. Tak a máme tady 4 místa, z toho 3 jsou jakoby na bedně. Takže máme tady opět naši populární bramborovou medaili a ta nepatří našim hokejistům, protože my ty Finy prostě dneska porazit musíme. A patří Evropské unii. 4. místo Evropská unie, Aerobic Team Pragy, kde pak vás máme, mávejte. A já bych poprosil 3 týmy zbývající, aby předstoupili tady na střed. Budu vás volat ne podle pořadí. Dům dětí a mládeže Veselý žirafy, Aerobic Monika a Šípka Kroměříž. Už v tuto chvíli je jasné, že nemůže být nikdo z vás na to hůř než na 3., to znamená bronzovém medailovém místě. Tak, pojďme trošku blíž, vy tam máte mezeru, fotografové mezery nemají rádi, ono se mi to ten model spojuje potom. Já se protáhnu. V tom digitálním studiu to sice jde, ale je hodně času málo, známe to. Na 3. místě v kategorii starší 14 až 17 let se umístili hezký ženský, krásný ženský, nejistý ženský. Pretty Woman, Aerobic Monika. Berou druhý. A je jasné, musíte si palce, jo, tak. Tak a já bych poprosil přítomné poslušné diváky, aby svým hlasitým projevem dali jasně najevo, koho si přijí jako vítěze. Už je to tady jak na hokeji, kdyby vás na Bělorusku slyšeli, ty nové. Možná ustoupili do obrany. Tak, a my postoupíme před vítězem kategorie 14 až 17 let. Děti Fitness 2006 se naprosto přesvědčivě stávají Vojenská akademie. Kategorie starší 14 až 17 let a 3 nejlepší týmy. Na 3. místě Pretty Woman, Aerobic Monika. Hromadná početná družstva, abych byl přesný ve výrazech, skončila Elena, Fit Club Aerobic Skalka. Na 17. místě. Týmů bylo víc, omlouvám se, bylo 17 týmů. Aerobic Skalka ceny dostává Děti Květin. To bude asi tady podle toho. Těch družstev v soutěži Děti Fitness 2006. Ale tam to bylo těsné, já na to koukám.
Já vám řeknu body. Třetí 114 bodů, druhý 117 bodů, první 118, o jeden jediný bod. Neuvěřitelná shoda rozhodčí. Bylo to fakt těsné. Na třetím bronzovém místě je Madagaskar. Tanečné sportovní studio Pohoda je třetím. Madagaskar je třetí. A v této chvíli zbývají dva. Oni si nejenom drží palce, oni už si jim koušou nechty. A vítězem bude buď Sluníčko, nebo Šípka Kroměříž. Opravdu dnes jste vyhráli všichni. Smekám před všemi, gratuluju všem. Na prvním místě. Co je? Šípka Kroměříž.